Rodina, jak se to, jak se to mnoho ten film? Samotáři, jak tam měli tu japonskou ty Japonci. No, děkuju. Tak šup. No, to jsme. Díky. Moňo, taky máš narozky? Ne. Kolik máš ty? 20. Tak. Andrej, inspiraci. O, to bude nějaký nebo z vazby. Nebo popojí. A nebo babi na mašina. Ukaž to. Jo, babina mašina. Leden, to je letošní rok, jo? Nebo 2045. Je dva roky. A dva roky. Jsi dá nazad? Musíš si koupit mašinu a pak to můžeš vyzkoušet. To jsou dobrý polovic, tak to máš lepší jak sušáček, aby to. Když už ženská nemůže, tak se udělá dojitku. Zajímavá motorka, že? Až to vyparvit. A kontrola. Za rok teď čekám, že sletoš chladičky a řekneš, jaký jsi kontrolový zkoušel. Jak to s tím vyvědět? Dechněte mi. Pokud tu nebo budete dechat. Dejte si nápad. Nechám vás dechnout. Dneska už po druhý. Ne, ne, zisku, podívej. To je do terénu. Já už jsem se to. To je do kopce. Ale to jsi taky nerekolo. Jo, to je boží. Kolo to je. Děkuji ti. Máte to tamhle to bylo. Děkuji. Ale že díky, jsem rád. Hrozně se mi to líbilo, třikrát to jsou smajlíci. Něco vaněného, teplé. Jojojo. Nekoucík. To byl nějaký návlek, hazi asi. Návlek. Podvazky. Podvazky košenky. Pro chlapa. Jo nosi. Yeah! Tak se
retrokukla. Ty nemá ty vole. Ty to víš. Ale jdu na poštoráno, vole. Musíme jít. Dobrý den. Já jsem si přišel pro ten dopis. Tak to nemá chybu, hele. Jsi vratka, plus 100 tisíc. Hele, baterku, lopatu, tuhle kuklu. A lupiček si měl. Eta, vole. Pou nechutně poje Karlov, jak to leze z pusy. Tak to jdem. Ale na to každej sám. No to by taky, no, to by taky. No, za něco se ní, jo. Ta s tou Hankou v tom autě je dobrá, veď? To je dobrá, no, to je jako nějak čím. To je skvělá tohleta. Hanzi! Dělej! Tady máš víc jak pět bab, tyhle, tady někaž až úplně. Žipka tady není teda, no. Stropy dobrý, Marty. Možná to trošku vystříkneš. No tak se nastav skleničku. Brýle. Co ty jahody? Jahody. Otevři šampaňský druhý. To je luxus. To je luxus. Ty? Hej! To je dobrý. Bych prdeme se mě. Ale ještě jedno. Ale počkáme, že se dále to jedno, ne? Nebo... Asi obě dvě, tady nebudeme smrtat nějaký tohle, rozumíš? Z té zvyku nechutná. Jo. Kde máš ty? Já trám takhle. Ne, ještě nám pítně, nebo kde chceš? Máte všichni pítní. Dole nož. Na šampaňský trnku, ty vole. Bacha, vy žárovky, jo. Bacha! Ne! Tak jste jen tak máte, hele, vemte si každý hrnek a dívne kolik to je. Hrne, hrne, jsi nepřijel, ty vole. No tak ježišmarja. Každý tam hoď to jahodu. Já to mám plný. Jagoda. Nevím. Ty máš přiměřeně, to máš. Berte se. Hele, šampaňský ještě jednak trolejeme. Tak prosím, šup tam s ním. Máte všichni, všechno. Ne, ho, ještě jsem, šup. Máte tělej, ho, šup, ho, no, Lex, no, jo, jo. Takhle ty potřebuješ. Šup, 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 čau. Krásný, čau. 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 Červený pásky, čau. Čau. A krkám. Bubli, bubli. Co? Čím? To si pro nikak... Není to ono? Ne. Nejlevnější, jaký bylo, ne? No. Avanti, no tak to je... To nevím. To je pro děti ve slevě, jo. Čím smrdí? Já mám rybu. Když se za 35. Akci, jo. Pípí. A ty pořkáč, jo. Kdo jsi říkal? Na mě nezbyl hrnček, kvůli. Vypři machan. Jak říkáme my... Jdem dolem to druhý. Landu, fick and five. To pokračuje. Kdo už nemá vás? Fick and five. Já nemá. A to s tím zase tak nesouvisí, ne, tyjo? Jsem co nechutný, Hanzi, ukáž, no. Ukáž, no. Karlo, ovšem. Duchové, to no já to mám doma, vole. To já to musím. Ty připustaj, poznám jednoho i sebe. Jo. Zítra znám, že budu mnohem líp než dnes. Hej! Kdybys tak náhodou tou cestou lehkou si rychle dokoukám. Vždyť fůru přátel máš zelené úrolí.
píči, jdi do píči. Chce to. Jo. To je mrdal. Pojď, jde. Díku. Jak na to? Díku, přines mi nějakou misku na boule, jo? Misku na boule potřebuji. Jo, čo spadáju. Ale pust tam Inexis nebo něco takového. Jo, mám tě, no, stavky, bezme. Welcome to my fucking show. The best show ever. We are the Tak do skříně, Hanzi, do skříně, páce, běží a čas běží. Ale běže, Marty, běže světla. Ze světla. Ty vole, to je doma to. To je nechvá. Ještě tady má prostor. Ještě tady je prostor. A on to chce. Sing.
žít. Jak se měl ten horor? Jak tam tý masce? Přibulí masce takový. Halloween? Aleši, řekni k tomu něco, prosím tě. Něco bude řekl, ty vole, jako jaký volný prostě. Jsou normální pantofle prostě, velikost, absolutně normální noha prostě. Počkej, tohle jsou mega pantofle, vole. Ty co velká noha, ne? Jde do hajzlu, ty vole, jako normální prostě noha, ty vole. To je normální dokument FAMU, jo, vole, co děláš kino? To máš takhle všechno takhle velký, jako nahoru. To by holky měly vidět, protože potom by se chovali nějak, rozumíš co? Na nás by kašlali jako dneska. A máš pěkný pantofle. Tak? Jsou FAMU pantofle. FAMU levá, vole, FAMU pravá. FAMU Beer a FAMU Aleš. Ne, nevím. After Party Aleš. Retro Aleš. Retrolog. Ale je to houl. Ale majitel kamery, vole, je úplně vyřízený, vole. Maro? Mára spí jak jenom. Záběr na ucho, vole. No nic, no, tak jo, no. To je umakart, vole, Marti se to drbe na nohu, vole. Já dobím a jdu a dneska ráno za 2 hodiny stáváme a jdeme. Dobím a co, půjde spát asi. Půjdeme spát a dneska ráno se zbudíme. A jdeme se podívat někam jinam. Aleš, kam? Trošku to rozeber. Malinko. Opatrovíš? Malinko to rozeber, Aleš. Opatrovíš? No, opatrovíš tam, opatrovíš taky. Ano, pojďme někam. To máš smělý plán, Aleš, jako opatrovíš, jako jim to. Mám na obídek. Jo, už teď se těší na obídek, potom Aleš má hlad. Tak už vím. A to vypínám, to nemám co nevím. Už tam to do práce, až ne, tohle asi jako jsme. Mě to, ty vole. No, jako sladký, hodně. Co to dobrý? Máš požádný alkohol, ne? To je smysl, to je tak, a vůbec není co cítit. No, právě o to je to horší. Že? To si myslím, to je jak normální ta nějaká limonáda. Tak já to asi piju. Já budu řídit asi ještě. A já vám ještě něco řeknu.
Doktore, kopni to do sebe, kurva.